jsem se tu skoro... Takže vítejte u druhého dílu, takže čus Tome. Čau. A dneska tady budem točit videa na YouTube, ale potřebuju si najít svoji kameru, kam jsem si ji schoval. Kamo, já nevím, kam jsem si dal kameru, hoši. Tady je moje kamera, dobrý. Aha. Mám kameru. Já jsem si taky bral. Dobrý, mám kameru. Takže... Já mám pistol, jedno. No nic, hej, ale tento baráček je docela pěkný. A já taky... Hej, pojďte se podívat, co je tady v té místnosti, tak tady budu spát. Čekej, Pavle. Čekej, já si dám ještě nějaký drink. OK. Vždyť já jsem si tu kameru bral. Hej Tome, já ti půjčím. Já mám 3. Au. Mě někdo teď přejel. Au. Tome, dal jsem ti kameru. Díky. Vozíčku. Jsem na vozíčku. Au. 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 Jo, tady Pavle budeš spát. Jo, budu. Je dobré, já už tady spím, tak chill. Ale lidi, nebo spíš všetci, kdo tady natáčíme teďka to video, snad nás nikdo neokrádne. Tak, lidi. Víte, tak super, kámo, mám všude money. Tak lidi, opatrně zavřeme tady a zamčeme. Tak je zamčeno. A oni jsou tady. Oh, tady jsou peníze na zemi. Jsem boháč. Jo. Takže otevírám dveře. Hej, jdu tam zhoru! Tak rychle zavřu dveře, zamčuje. Tak, hej, všetci, jděte tam navrch, běžte tam navrch. Hej, Tomáš? Běžte tam navrch. Kam to lezeš? Běž tam navrch, myslíš si, že mě chceš utéct? Ne, au. Hej, pojďte všetci semka dolů, si lehnout, pojďte všichni na tento žlutý koberec. Rychle, já mám pistol. Ne, dobré, nechte nás. Dejte mi všechny vaše peníze. A já vás... Já žádné nemám. A já vás nechám na pokoji. Tady máte. Takže, a ještě tady by měly být nějaké. Pane, fakt je potřebujete? Jo, potřebuji. Rychle, vidíš, kam ti mířím zbraní? Tady máte. Vám podávám. Tak, díky. Položte to na zem, tak já si to vezmu. Díky teda. Už nemáte žádné peníze? Ne. Takže ještě, ať jste úplně na mizině, tak vám to tady všechno s ničím, ať musíte platit. Co se vám roletí. Je další. Jede další. Jejda. A teďka jdu odemčít a jdu pryč. Tak. A naschle. Nashledanou. A počkejte, ještě tady ty záclony, já, tak. Naschle, a ještě skla. Co uděláme? Tak, naschle. Pavle, kde jsi? Tady. Pavle, nás někdo vykradl. Kde mám peníze? Kde mám peníze? Proč je to tady celé postřílené? Říkám, tady nás nějaký týpek vykradl, Pavle. Ne, proč ale? Jak to, však jsme měli takto zavřít? Nevím. My nemáme námi. A proč nejde jít pryč? Proč nejde jít pryč? On to
zamče. Nevím. No chvíli, já si dám. Je klíč v jablku. Ukáž, já to jdu odamčit. Dobrý. Tak letíme zpátky, ne? No, jakoby, ale musíme počkat na předání toho baráku, že za chvilku ten borec přijde. Takže. Tuk, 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 tuk. Tuk, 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 tuk. Dobrý den. Ježiši, dobrý den, otevřete. Co to tady má být? Proč je to takto tady zničené? Proč je to tak postřílené? Já na vás zavolám policii. Hej, kam utíkáte? Kam utíkáte? Daťte se, hej. Co kradeš, půjčovní koloběžku? Nekrať, půjčovní hej. Dej mi tu koloběžku. Dejte mi vaše peníze. Dejte mi rychle vaše peníze. Protože já potřebuju peníze na tu opravu. Dejte mi to. Au! Hej hoši, jste mě tady trochu nechali, ne? Tady je elektrokoloběžka. Zamčená. Hej hoši, čekejte. Vy jste mě tady úplně nechali. No čau. Hej, však vlastně ještě doma máme safe se všema penězma. A jo. Tak pojďme rychle, utíkáme na letiště. Počkej. Čau Tome. Vy jste mě tam úplně nechali. Počkat, tak jdeme. Tak. Halo, kam chcete jako jít? No chceme letět domů. Tak dejte mi prachy, dejte mi peníze, zadarmo nic není. Tak jo, čekejte na mě. Tak sice pokadění, tak. Hej, nechte toho. Nemůžete. Nemáte na... peníze. Rychle to zdráme do letadla. Nemáte peníze. A zdrhnout nemůžete, je to tady zavřené, nejde to. Je to tady zavřené, nejde to. Mně nejde letět. Haha, je to zavřené. Hej hoši, tady je helikoptéra, pojďte, rychle nastupme. Ne, ono to nejde letět, ono je to zamčené. Tak počkat, tady je ještě jedna. Je to tady, pojďme, nastupme. Jedem rychle. Ale tyjo, já helikoptéru řídím poprvé, takže vůbec nevím, jak se s ní létí. Počkej, můžu to zkusit? A už vím, už to znám. Tak, no nic, letíme krásně domů a snad dobře doletíme. Tak, hej hoši, letíme. A kde jsou naše baráky, hoši? A jo, kde je můj barák? A moje auto na letišti, kde jsou? A jo, tady není auta. Ne, nás někdo vykradl asi. Cože? Ale kdo? Hele, tam je pán u Áďového a mojeho baráku. Nebo tam, kde bývá ten barák spíš. To vypadá jak ten stejný policista, co tam byl co byl v tom, víte kde, na tom letišti, jak nám to zakázal. Vidíte? Jo? No nic, tak já jdu přistát tady. Tak, už přistávám. Tak. A jdeme se tam podívat teda. Halo pane, jsou naše baráky. Dobrý den. Dobrý den, kde jsou naše baráky? Já vaše baráky vím, kde jsou. Aňa, řekněte, kde jsou naše baráky. Ježíš, pane, schovejte tu zbraň. Já vám jdu, my jsme vám museli přesunout baráky. Jo, vlastně. Ukaž ten náš dům. Toto není váš barák. Tak pojďte. Nastupte si všichni. Pneumatiky. Tak. A nebojte, já hnedka... Jo, Tomone, jedeme do našich baráků. A já střílím po cestě, jo. Jedeme do našich baráků. Já jsem tam našem autičku prostřelil. A do vašich baráků jsme dali ještě víc peněz, než tam bylo. Jo.
Tak. A proč máte zaplé houpačky? Není to policejní auto? Je. Tak pojďte za mnou. Jo, jdeme do našich baráků. Jo. Tak pojďte semka. A hele, pojď semka, tady máš barák, Adam, tesák. Jo, můj A pojď barák. sem, hele, Tome, pojď sem, tady máš taky barák. A teďka jste se všichni nechali napálit, protože já jsem prodal baráky, koupil jsem si policejní auto a Bentley. A už se tadyka nedostanete. A klidně střílej. Já prostřelím zámek. To neprostřelíš. A vydávejte like a odběr.